Zdar, přijde jsem do bazénu a šel jsem na záchod, takže tak. Zatím se mi líbí výlet, líbí, takže jsem rád, že jsme podle mě době v Řecku. A s vámi se to natočím potom, zítra jdeme na nějaký výlet, tak vám budu hodně točit a fotit, takže tak, takže se tím mějte. Lepší vyfinu, chodím sem.
porci. Komi 7.26, normálně v Česku je teď teprve 6.26, což je zvláštní úplně, to je to vtipné. A dneska máme úterý, zbývají nám 2 dny, nebo v podstatě zítra ještě, a ve čtvrtek už odlítáme zpátky domů. Ok, borci, je 8.19, už jsme přišli ze snídaně teďkom. Nenatočil jsem nic ze snídaně, protože jsem si mobil nechal na nabíječce. Jsem měl 26% a teď mám 76. Jak je tohle možný? Nechápu, ale dobré. A se zachoupeme na pláž teda. A to je zajímavé, že teprve dneska jsem vám takhle s váma mluvil. Asi to je jediný den, co s váma takhle mluvím. Asi. Nejsem si jistý. Ale to teď není podstatné a zítra teda, dneska teda půjdeme asi na pláž, klasicky, pak půjdeme na oběd, půjdeme zase na pláž, pak půjdeme na večeřu a pak asi budeme chillovat na pokoji, takže se zatím mějte a nic vám už nenatočím, zatím. Jo, borci, teď jsem přišel z oběda, kůrňa, že jsem doštípen jak něco, jak jste viděli v jakém dni to bylo, nevím. Tak jste viděli, že jsem poštípen, jak něco, teďkom štípe jak něco. No, to nebudeme teďkom řešit. Problém je, že mám tolik záběrů a budu mít co stříhat, protože já jsem nezačal nic stříhat. Jenom mám sestříhané zatím jenom ten první den a druhý den, mám taký pocit. A jinak ty zbytek dňů, tyjo, teďkom, ty 4 dny mám taký pocit, nebo 3 dny, co teďkom jsem teďkom, tak to nemám sestříhané, ale mám záběry, uvidíte jich dost. Tyjo, jsem zvědavý, to bude asi jeden tyjo největších vlogů, které budou. Taký road trip. A já se teda budu chillovat, pak půjdeme zase do bazénu, takže se zatím mějte a zatím čahoj. Ok, borc, máme 6:45 a jdeme na večeru čekat, nebo já jdu do lobby zase čekat na rodiče, protože v tom lobby, jak jsem vám říkal, že tam je nejlepší signál na Wi-Fi. A se tam jdu čekat, takže se vám sezvu a zítra máme poslední den a večer tak už odletáme, takže se zatím mějte a zatím čahoj. Ok, borci, teď jsme přišli už z nějakého baru, nebo tak jsme přišli a už je 10:30, jsem už na pokoji, teďkom rodiče se nakonec někam odskočili, takže já si budu dát čilovačku, za zobu si tady, a kurňa, to jsem nechcel. No nic, tak vlastně jsem nic už nic důležitého nechtěl říct. A tady setřu a ozvu sám potom, zatím. Nebo spíš asi se uvidíme zítra je náš poslední den tady v Řecku a pak už odlítáme ve čtvrtek. Takže zítra je teda středa a ve čtvrtek už odlítáme, takže se mějte a zítra čahoj. Borci, za 5 minut je 5 a teď vlastně tady užíváme poslední koupací den, protože zítra už v 7 hodin ráno odlítáme. Takže si to jak užíváme, za chvilku asi možná půjdeme už se převlít, zapneme na večeru a pak už tam normálně spat a už se nebude v podstatě končit dovolená a zítra teda odlítáme, takže se asi zatím mějte, zatím čau. Dobré ráno, borci, je 6:41 a už jdeme čekat na náš autobus, který nás odveze na letiště. Takže jdu zase do lobby, aby jsem měl lepší vychnu.
ještě to nejde. Dobře. A zase vám ozvu, až budeme na letišti nebo až pojďme autobusem, no. Takže se zatím mějte a zatím čau. Tam lupí. Kryborci je 1:15. Já myslím, že bychom tady už měli ukončit, protože už nám rodiče šli něco nakoupit, aby jsme něco měli do ledničky. A takhle tady asi nám končí náš road trip do Řecka. A uvidíme se u dalšího videa normálního. A mějte se a čahoj!